Ahoj. Takže máme tady další video, jak jsem říkal, budeme vomítat. Takže vy už jste ten časozběr viděli.
Tak otec přiletěl, ale já nejsem nachystal kameru, tak on už měl něco hotového. No, a vůbec jako nějak, tyjo, to kdyby mě viděl, jak teďka tady stojím a natáčím, tak mě urve hlavu, tyjo, to. No vůbec to, prostě se musí makat, on když přijede, tak se musí makat. No, takže teprve teďka, až když je to celý hotový, tady ta stěna, tak můžeme vlastně si oddechnout, se dá říct. No, takže jo, takže se na tohle podíváme, co udělal on. Za, tyjo, šest hodin. Šest a půl. No, 6 hodin. 6 hodin, byl. Jo. Takže co udělal otec za 6 hodin a co jsem udělal já za 6 hodin. Takže otec udělal tady tu stěnu. Ale 4,5 metru dlouhá. 2,5 metru, 2,70 vysoká. A pak to udělal ještě tady za rohem. No, takže to je jeho výkon za 6 hodin. Jo, a to jsme měli ještě mezi tím dvakrát kafičko, jo, takže si tak. No. No a teďka tady to je vynechaný, protože tady se bude zase tady se to bude zazdívat, jo. No, a nahoře tam už se to potom dodělá dřevem. No, takže to byla celá práce. A moje práce pomotej s tímhle tím pomocníkem. Jo. Tady jsem to takhle dovomítal. Tady ten kousek. Tady celý ty okýnka v obě dvě jsem udělal. Jo. A tohle to jsem udělal. Jo. A tohle to jsem udělal. Tak. No, a to je tak všechno. No, to mladej tady asistuje s batohem na zádech, nevím teda proč, a vlhčí mi to. A já už teďka jenom vlastně tuhle tu stěnu chci ještě dneska zavomítat, ale chci zavomítat jenom ty velké díry. No, jenom velké díry. No a v druhé části videa budeme stěhovat výtvěru. To bude stěhovací půlka videa. Bych teda ještě podotkla, že jsi zapomněl zmínit míchací sekci nás dámy. Ano. Holky samozřejmě zase míchaly, jo, jak jste viděli. No, já to mám nachystáno, takže jdu na to. Takže my pro dnešek s takovouhle aktivitou končíme. Já jsem to tady takhle jenom zaházel ty velké díry, aby mi to pak nedělalo ostudu. Takže tak no a v příštím videu se to tady bude muset zazdít. Tam se to bude muset zazdít. Celý se to zavomítá. Plus tohle se zavomítá. A tady ještě kousíček dole. Jo, ještě tady ten roh. A začne se tahat fajnová. No. Takže fajnová tady, skoro všude. No. Nebo všude. To, co je zvomítaný, tak se natáhne fajnovou. No. Tak se to trošku vymaluje a hotovo. No a bude se čekat na vodaře, až si to nachystá všechno. Pak
se bude pokračovat dál, jakože se udělá beton a že on nějaký ty trubky potáhne v podlaze, jo? Tady ty trubky, co jsou, tak se potáhnou podlahou semka, jo? Já tady teda ještě musím vyříznout drážku, no a až to bude mít nachystaný a bude všude fajnová, tak on přijde a začne si sem nějaký věci sem dá, jo? Asi ty trubky, jo? Uvidíme, jak budeme stíhat, no. Tak, tohle se taky nafajnuje, jo, a hotovo, no, tady přijde rozvaděč, jo, takže jsem chtěl, aby tady ta stěna byla hotová, ať ten rozvaděč se dá prostě na hotovou zeď, no. Tak, a teďka se ještě podíváme nahoru na zahradu, co dělá Verča, co dělá ten kluk náš malej. Takže, Verča sází papriky, jo, takhle pěkně. No. A ještě ten malej, ten je někde zašitej. Ten si reze s duchovkou. Takže ten je tady schovaný. No. Takže jo, takže se jdem podívat, jak mu to jde. Teďka nestřílej, prosím tě, jo? No, já nevím. Tady má zásah. Tady ne. No, a tady možná ještě. No, střílí na 10 metrů, no. Tak já nevím, no, jestli je to dobrý nebo špatný. Takže jsem to neviděl. Ale tady Ďuláka do hlavy netrefil, buď to trefil tady, anebo tady. No, to je jedno. Opatrně. No a já teďka ještě na couvu s autem, nebo najedu semka s autem, máme tam nějaký dříví, takže musíme složit dříví. Dáme ho tam na hromadu. Poslední dříví, co jsme měli, tak jsme dneska dovezli. No, takže pokračování zítra, což je za chvíli pro vás. Takže začali jsme druhý den a jak jste viděli, tady vlastně budoucí dětský pokojíček. Vyramovali jsme, co bylo potřeba vyramovat a přestěhovali jsme to na tu chodbu. No. A potom někdy se to tady zamete, napenetruje, dá se sem IPA a může se dělat polystyrený a topení. No. Takže tak, a ještě vám ukážu, kam jsme to přestěhovali. No, takže je to tady na té chodbě teďka daný. Takže my jsme ten regál stěhovali asi už po čtvrtý snad, možná po pátý za ty 3 roky, co tady budujem. No, takže ten se hodně nacestoval. No. A dále teďka tady na tu chodbu se dají ještě nějaké věci, protože tady ta chodba zatím jako letos se s ní už nic dělat nebude. Jo, jako to fakt ne. Možná, kdyby fakt jako byl čas, tak by se třeba udělal strop, aby se to zateplilo, jo, ale o tom silně pochybuju, prostě tady
je spíš v plánu, že ta chodba zatím bude taková skladová chodba. No, protože potom tady se stejně ještě musí pokračovat dál, jo, do ty další části tady toho přístavku a to bude až Bůh ví kdy. No, takže na tu chodbu se ještě nastěhuje. Polystyren ten se zdělá baráku, takže se na tu chodbu může dát třeba sekačka, jo, míchačky se tam dají, bagr, valínka, tohle to se tam dá. Jo, aby se to tady prostě vyklidilo. No a hotovo. No, prostě se tam dá co nejvíc věcí, co jakoby nepoužíváme každý den, no. Asi tak, nebo vždycky, když jsme tady. No, takže jdeme stěhovat, nebo jdeme pokračovat ve stěhování, plus tam přijde tady ta míchačka, že jo, ještě taky. No, musíme tam toho dát co nejvíc prostě. Jinak bazének už je danej novej, naplněný. Teď se pracuje na chemii, ať se tady kluci můžou příště už rachtat. Hele, jak to tady prokouklo. Jo, jak to tady prokouklo. A něco jsme dali tady vedle, věci, vlastně Míšu, malou míchačku, jo, a ty věci na omítání, tak jsme dali vedle, protože tam budeme operovat v příštím videu. Jo, a hromadu jsme toho dali tamhle, tam se podíváme. Tohle to jsme měli ještě v autě, tak jsme to tady vymrskli, protože ještě nevíme, kam to dáme. No. No, tady se nic moc nezměnilo, tady ta kárka, ta se akorát rozebere a vyhodí, protože nám na nic. No a tady je to takhle všechno nasáčkovaný. Předpokládám, že valínku budu potřebovat, proto je první na řadě, no. Jo, míra bude potřeba až někdy v letě, takže je poslední na řadě. Jo, a bagr někdy v průběhu léta, no, možná, nevím. No, rozhodně ho nebudu prodávat, protože se nám ještě bude hodit, až budeme pokračovat tady s tou částí a až budeme dělat chodničky okolo baráku. No, takže my se teďka přesuneme ještě do baráku, máme tam nějaké věci na dořešení, ale to si dořešíme bez vás už. Tohle video končí. Jo. My se s váma všichni loučíme a v dalším videu budeme omítat a já v druhé části toho dalšího videa to tady musím nějakým způsobem prostě udělat, aby to šlo všechno zamíkat pořádně. Aby sem nikdo neles. Nebo aby sem nikdo nedostal se, kdyby náhodou sem někdo chtěl vlíst. Takže jo, takže u dalšího videa. Ahoj. Ahoj. Ahoj.